Podpořte mou tvorbu nákupem mého merče. Kvalitní nůž i ponožky přece potřebuje každý houbař. Ahoj, zdravím všichni načinné houbaře a houbařky. Vítejte opět na mém kanále šumavská houbička. Dneska máme takový zajímavý den. Původně jsem šla na březovník. pak jsem se cestou rozhodla, že zkontroluji své místo na Čagu, jak mi Čaga dorůstá, protože jsem tady už těžila, takže říkám si... Dokolem podívám se. No a nakonec to dnes vypadá, že nebudu sbírat ani čagu, ani březovník, ale úplně jinou houbičku a jakou. No, jdeme o kousek dál a tady vidíte. Mám tady nádherně obrostlý kmen Outkovkou pestrou. Já už jsem o této houbičce v jednom díle mluvila, ale opakování matka moudrosti. a když tady mám takhle nádherný nález, tak zkrátka jdem si dneska pohovořit o outkovce. Odkovka pestrá, ať se to nezdá, tak je velice hojná houba. Těch odkovek je několik druhů, takže je potřeba to nakoukat, ale myslím si, že odkovku pestrou poznáte poměrně snadno. Ona, ten název pestrá, tak dost se to odvíjí od toho vzadu, protože vy můžete najít odkovky, které se takhle krásně vybarvují do modrá, ale i do různě hnědavá. Tady máme hned dva, dvě zbarvení outkovek, takže fakt pecka. Je to vlastně houbička, která se díky tomu svému zbarvení také nazývá krocení ocas. Protože když se na tu houbu podíváte, tak skutečně v tom ten krocení ocas můžete vidět. Tato houba je jasná dřevokazná houbička, která roste po celý rok, takže se na její sběru můžete vydat kdykoliv. A já to většinou mám, že když najdu outkovku v dobrém stavu, tak zkrátka neváhám a sbírám. Proč? Protože tato houba je nejenom krásná a netypická na pohled, tak je to hlavně velice významná léčivá jak poznáte, že oudkovka je vhodná ke sběru? Tak jako každá houba, čím díl na tom stromě je, tak tím potom už je méně vhodná k tomu, abyste si ji vzali domů a zpracovali. Já se řídím většinou tím, že pokud oudkovku najdu, tak se okamžitě dívám uh, uh, vlastně pod ten klobouk. Ta oudkovka, čím světlejší ze spod je, tím je to lepší. Tato houbička docela často bývá napadána i různými nedohuby, takže jakmile uvidíte nějaké skvrny tmavé, něco, co se vám tam prostě ze spodu nezdá, tak určitě už outkovku neberte. Ten vlastně spodek by měl být krásně sametově bílý a čím tmavší je, tak tím starší houbička je. Takže na to si dávejte pozor. Další věc je, že čím starší houba je, tak tím častěji také bývá už nazlenala. Protože začne vlastně obrůstat takovou jemnou zelenou řasou. Takže to je také známka toho, že už je houba na stromě dlouho a rovněž není vhodná ke konzumaci. Když se vám zadaří, jako například dneska mě, a najdete té odkovky skutečně hodně, tak je lepší si udělat zásobu. Ovšem, na to, abyste mohli odkovku doma déle užívat, tak je potřeba odkovku vlastně nejdříve nasušit. Dělejte to na menší stupně a Potom můžete vlastně v podstatě buď si odkovku zkusit nadrtit na jemný prášek, ale popravdě já vám řeknu rovnou, že mi se to ještě v životě nepovedlo. Prostě ta konzistence usušené odkovky je strašně tuhá a neporadil se s tím žádný mixér, žádný mlínek a v podstatě už jsem to vzdala. Každopádně já to dělám tak, že si usušenou odkovku pak vyvařuji a vlastně ten výluch následně piji. V podstatě mi vznikne takový hobový čaj, který má ty právě ty léčivý účinky. Vím, že se tato houbička dá i žvíkat za syrová. Taky by tam mohlo dojít k nějakému tomu uvolnění léčivých látek. Můžete to zkusit. Osobně musím přiznat, že jsem ještě oskovku nežvíkala, ale mám velkou tendenci to teď zkusit. Cítím se trošku jako pokusný králík, ale moje zvědavost je veliká, takže si kousek, miniaturní kousek odkovky opravdu Dám do pusy a budu žvíkat. Uvidíme, co to se mnou udělá. Tak je to velmi tuhý, jak se dalo očekávat. Možná to bude chvilku e, chtít proměnit slinema. E, a Chuťově chuť to mm, není nějak výrazné. Cítím hobovou chuť, takovou chorošovitou, trošku jako kdybych žvíkala kus dřeva. Mm. No, a teď už to dostává takovou trošku... Oh! Tuj. Tak to se omlouvám, ale to nedám. oh, bože. A když se to rozvinulo, tak to bylo hodně intenzivní a není to dobrý. Nedělejte to, není to dobrý. A je mnohem lepší je odkovku vyvařit na nějaký ten bíluch. Tak a konečně se dostáváme k těm léčivým účinkům této houby. A že jich je. Tak jdeme na to. Uh, outkovka Pestrá je dobrá, hlavně jako prevence rakoviny. Pokud máte v rodině nějakou tu rakovinu a chcete se co nejvíce posilnit před touto uh, zákeřnou nemocí, tak určitě začněte outkovku užívat. Je to také vlastně houba, která se užívá už jako potom doplňková léčba při rakovině. A dobře vlastně funguje i. Pro snášenlivost těch chemoterapií. Takže celkově, co se týká rakoviny, tak outkovka je number one, co zkrátka musíte začít brát. Zároveň je to ovšem houba, která velice dobře posiluje náš imunitní systém. Je to houba, která má silné protizánitlivé účinky a funguje skvěle proti všem virům. Také se s ní léčí chlamydie nebo borelie. Umí si poradit i s kvasinkami a funguje dobře i při různých autoimunitních onemocněních. Takže, jak vidíte, těch lačivých účinků uh, je celá řada a pokud byste si chtěli těch lečivých účinků užít jinak než ve formě toho čajového výluhu, tak si můžete zkusit vyrobit i domácí tinkturu. Je to velmi snadné, stačí vám nějaká menší sklenička, pár plátků té outkovky, no a taky nějaký ten vysokoprocentní alkohol. Houbu vyskaráte do skleničky, zalijete alkoholem, pevně uzavřete a dáte vlastně mm, možnost houbě proniknout do toho alkoholu. Trvá to zhruba tři týdny až měsíc a potom můžete začít tuto tinkturu po kapkách užívat. Tak jo, já už to dneska ukončím. Myslím si, že jsem vám o této zajímavé léčivce řekla úplně všechno, co šlo. A jelikož pořád je ještě trvá zima, tak přece jenom už to cítím. A je čas na to jít domů a udělat si třeba právě ten čaj z té odkovky pestré. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Házejte mi tam odběry nebo nějaké pěkné komentáře. Podpoříte mě a nic vás to nestojí. No a doufám, že se vás taky dneska nalákala k tomu, abyste se po krocaním co taky podívali. Mějte se hezky, sbírejte hobby a já se zase někdy ozvu z lesa. Ahoj!